Tak já vás vítám ještě jednou. Dle domluvy zasíláme krátký postup, jak vlastně získat vánoční klip. To znamená, že si projedeme výrobu obrázku, generování videa, hudbu, zvuku a hlasu plus střih. Tak začneme teda vygenerováním obrázku. Použiju aktuálně ChatGPT 4o. Tak, počkáme, až se nám nějaký vygeneruje. Ještě mu pak upřesním, že chci širokou uhlí. Počkáme, až se vygeneruje. Tak. Obrázek si vezmeme, můžeme ji přímo překopírovat, otevřeme v malování například. Vložíme a následně uložíme do požadované složky tam obrázek. Tak, nyní přejdeme k generování videa, takže přejdeme na službu Hailuo AI, která je k dispozici i zdarma pro nějaké testování a klikneme na Create. Vybereme si náš obrázek a napíšeme nějaký prompt, co vlastně se má dít, jaké by to video mělo být. Takže v angličtině napíšu orbital camera moving around a tree a dáme vygenerovat. Tento proces může trvat několik minut, takže počkáme, až se vygeneruje. Tak už se pomalu blížíme do finiše. Tak, video máme vygenerované. Počkáme, až se tam uloží. A následně video stáhneme. Ten prompt to úplně nesplnilo, ale je to o tom si s tím hrát, aby jsme se pak vlastně do toho dostali. Tak jo, takže tím máme hotové video a teď přejdeme k tvorbě hudby. Takže otevřeme si službu Suno.com. Aplikace k dispozici i pro mobilní telefony s Androidem i iOS. A můžeme si vytvořit skladbu pro naše video. Můžeme zvolit, pokud chceme se zpěvem, tak zde musíme napsat nějaký text, ale v tuto chvilku nám stačí pouze instrumentální verze. Ve verzi zdarma asi bude varianta teprve verze modelu 3.5. My to vyzkoušíme ve verzi 4 a napíšeme nějaký styl. Chill step. Dáme tomu nějaký název a klepneme na Create. Víceméně okamžitě se nám začnou generovat 2 skladby, pokaždý se generují 2 a přehrát ji můžeme prakticky po několika vteřinách generování, ale nemůžeme v ní samozřejmě se nikam posouvat, protože ještě není kompletní, ale víme, jaká ta skladba tak přibližně bude. Dále se mi moc nelíbí, tak si zkusím druhou.
tohle je příjemnější, takže pauznu, skladbu si stáhnu ve formátu MP3. Jo, omlouvám se, ještě nestáhnu. Není dogenerována. Musíme počkat. Jinak skladbu si můžete prodloužit, udělat jí případně cover, betě a další věci starší. Kdybyste měli ve starší verzi, tak můžete ještě remasterovat. Tak, skladbu, kterou chceme, tak si vlastně stáhneme ve formátu MP3. Uložíme si ji do složky. Tak. Takže v tuto chvíli máme vlastně teda obrázek, video, máme hudbu. A teď teda přejdeme na vytváření zvuku, což je služba 11 Labs. Kdy nejdřív si teda vytvoříme rolničky. Takže v záložce Sound Effects napíšeme Jingle Bells, necháme vygenerovat zvuk rolníček, chvilku počkáme, zase minutka, 2. Podíváme se na to, jaké máme výsledky. Najdeme si zvuk, který nám vyhovuje. Tak, dáme například tady ten poslední, zvuk si stáhneme. A nyní přejdeme na text to speech, aby nám někdo řekl Veselé Vánoce. Zvolíme si nějaký hlas, který nám bude vyhovovat. Já tady zkusím. I'm Kurt. Whether it's audiobooks, newscasts. Genius is 1% inspiration and 9. Ladies and gentlemen, explorers and adventurers, gather round as we embark on an extraordinary journey into the hidden depths of our planet. Jak má být hlas různorodý, jak rozházený a jak moc si má být podobný. Dáme generate Veselé speech. Vánoce! Krásně nám to zakřičel. Zvuk si stáhneme a uložíme do stejné složky. Tak, takže v tuhletu chvíli již máme video, hudbu, zvuk i hlas a přejdeme ke střihu. Takže můžeme zavřít prohlížeč a otevřeme si aplikaci Microsoft Clipchamp. Pro aplikaci Microsoft Clipchamp musíte mít privátní Microsoft účet, který si založíte na www.microsoft.com. Aplikace je dostupná v Microsoft Storeu, anebo vás samozřejmě ke stažení navigne internet, ale stahujte pouze z oficiálních stránek Microsoft. Tak chceme vytvořit nové video. Vytvoříme nové video. Naimportujeme média. Najdeme složku, kde máme Vánoce, takže zvolíme všechny materiály, které jsme si udělali. Počkáme, až se nahrají. Tak a tady vlastně máme nějakou timelineu, kde vlastně se všechno děje. Takže vezmeme klip, který jsme vygenerovali z našeho obrázku. Ten má 6 vteřin a přidáme k němu hudbu. Veselé Vánoce! Dáme jako druhý řádek. Vidíme, že hudba nám přesahuje výrazně délku našeho klipu, takže tady to můžeme
vzít a vlastně střihnout a tuto část můžeme odebrat. Takže máme vrstvu, máme video, máme hudbu. A nyní teda doplníme zvuk rolniček do dalšího řádku. To můžeme také zkrátit nebo nastříhat. Samozřejmě ty klipy můžeme dávat za sebou, pokud to mělo být něco delšího, nebo námi natočené na telefon, nebo jiná videa. Takže máme již hudbu a rolničky. Rolničky můžeme malinko slabit na hlasitosti, takže na ně klepneme, dáme audio a hlasitost dáme třeba na 80%. A následně tady teda máme hlášku Veselé Vánoce. Veselé Vánoce, kterou dáme nakonec do dalšího řádku. Ale můžeme sem ještě přidat text do videa, který vložíme zase nahoru nad video, kde nám to udělá vlastně další řádek na naší timeline. Dvakrát poklepeme a napíšeme text, který chceme. V našem případě jsou to Veselé Vánoce. V rámci videa posuneme, kde chceme a vyzkoušíme. Veselé Vánoce. Hlas můžeme klidně posunout víc dozadu. Veselé Vánoce. A máme hotový náš klip. Můžeme klipy exportovat, dáme si ho ve Full HD nebo v HD. Dáme mu nějaký název. A můžeme uložit na OneDrive. Samozřejmě nám to tady nabídne i lokální uložení, takže tady se nám to rovnou stáhlo. Otevřeme složku, kde je video uložené a můžeme přejmenovat na Vánoce. Podíváme se, jaký je výsledek. Veselé Vánoce. A tím máme hotovo. Takže ještě jednou opakujeme, jistě je důležité rozdělit si vlastně celý projekt na jednotlivé celky, to znamená nějaký scénář, obrázek, video, hudbu, zvuk, doprovodní, jaký chceme a případně hlas s komentářem a následně to pouze sestřihat a až výtvor je hotový. Děkujeme za pozornost.